se s námi dneska podívat na skákání. Natka! Natálie Sedlická, tady je Daniela Pleškotová, já jsem Barbara Trampotová. A my jsme teďka po skákání, už jsme byli skákat, bylo to fajn. Hanka nás dneska hezky trénovala, Barča spadla, já jsem spadla. Barča nespadla, Barča byla na krku, jo? Takže to dneska hodnotíme kladně a Tady to je uvidíte už. Kundor, Nemluv. tady to je Majesty Line. A já tornádolů nemám. Takže se Stala určitě na podívejte na A já naše, jsem to natáčela. na naše málem videa, jsem jak toho jsme umřela. skákali a snad se vám to bude líbit.